Výborně, 3.17, rekord. Jirko, nebrzdi tady, hej, nikdo tady nesmíte brzdit. Jirka, 3.71, dobrý čas. Zaber, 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 rychlejc. 3.76, výborně, další. Tři 79, výborně, Klárko. Tři 74, pojď. A předtím jsem to měla lepší. Pozor, Terko, tady jdi z kamery. Pojď. Na co čekáte, jdem. A ty běháš jak trumpeta. Běž to ještě jednou a běž normálně co nejrychleji. Kdo neběžel dvakrát, jedem. To je kdo? Ríša. Proč zpomaluješ, Ondro? Kolik mám? Dobrý čas, 3.42. Hezky, Pepi. Počkej, to je... Viktor. Viktor. Jsi měl 3.67. A kolik je Ondra? 3.42. Zaber, zaber, zaber. Hezky. 4.31. A ty seš kdo? Já tím. To je zase ještě Vojtík. 3.09, rekord. Vojta má rekord všech. 3.09. Zatím nikdo nebyl rychlej. Pojďme ruku, gaon. Okay. A to je kdo? To je Federico. Sejdi, zaber, zaber, zaber. Hezky. Jdeme. Pane Fobo, rukou, pojď. Zaber. Rychlej. Hezky, Patrik. Výborný čas. 3.78. 3.78. Ale nebyli skrz. Další. Další jedem. Ondra Vimra, podru, jeden. Nebo to je jedno, dělej. Rychlej, zaber. Tak, ty seš. Jonáš, Houdek. Jak? Houdek, Jonáš. Jonáš, Houdek. Zaber, zaber, zaber. Proč zastavuješ tam už? Až tam na konci, ty seš. A jak dál? Jo. Dobrý. Jeden, pojď, obou rukou, obou rukou. Zaber, rychlejc. Hezky, 3.39. A to nebylo lepší. To bylo Ondra. Míšo, a dáme si bol. Viktore, zaber. Míšo. 3.59. Pobou rukou balón. To Jáchym. Jáchym. 4.24. Zaber, zaber, zaber. Míšo, a ty seš... Vojta. Vojtík. A jak dál? Verka. Zaber, zaber, zaber. Zaber, Federico, dělej. Výborně.
29. Zaber, Paťa. 90, výborně. A všechny to bylo lepší. Come on, Sejčí, come, run hard, come on. Very good. 397. Haló, mi Patriku. Ještě chce někdo běžet? Ještě to jdeme dvakrát poběžet a vyhánat. Já ještě neběžím. Sejčí, give them the ball. Obou rukou, balon. A zaber. Tak, ty seš Kuba. Jak dál? Tak, ne, počkat, Kárko, stop. Promiň, ještě musíš běžet jednou, jo? Já jsem si to nepoznamenal. To. Tak, ale neběž skrz bránu, ne skrz bránu, tak. A ze žlutý brány, pojď. To je Jonáš. Zaber. Tak. 4.47 a ty seš Jonáš. Tak, běží jedna. Jojo. Zaber. 4.93 se zlepšil. Další. Ano. Obou rukou, makej. Dělej. 3.60, výborně, ty seš Vojtík. Franta, jak dál? Zaber, Vojtíku. 65, hezky. Obou rukou balon, Kubiku. Kolikrát máme běžet? Já se to zlepšit. Hezky, 48. Kolikrát? A Franta ještě jednou, Franta front. Dělej, makej. Ty jsi Franta? Jo. Tak znovu 3.60, úplně stejně. Divo. Dárko, zkus to taky. Ne, já jsem zmrzla. Tak hotovo. Já. A proč jste to dělali? Abychom viděli, jak jste rychlí, abychom vy taky viděli, jak jste rychlí. Já to organizovat dovnitř, zvládneš to? Jo.